Připrav se, odlétáme. Bez bezku, jo? To není... Je tak, aha, to je. Odlétáme, děti. Mr. Benaria, world travel from Tokyo. Cymbalsan. Máme pás čudnosti, jo? To je pás čudnosti. U nás to notají, u vás čudnosti. Takový zvolnější. To máš úplně na jiném místě. No dobrý, 2 hodiny, teda 2 minuty před holotem, Co? že je 08, víš, že ještě máme 2 minuty času. Máme spoždění tady.